Opět Radim Šváb dospíval a jeho píseň Neznámá, což je remix. Je to remix a je to remix na píseň Neznámá z naší desky Amoroso, ze které si vlastně hrajeme všechny ty písně, které tady jsou. A ten remix udělal DJ Neo, výborný DJ, který dělá remixy pro Karla Gotta, pro Daru a pro Korna, pro různý umělce. A nám se ještě povedla jedna super věc, že vlastně, když jsme tu píseň chtěli dělat, tak nám vlastně řekli zastupitelé těch práv, že už to není možné a že už neudělujou licenci jako k dalším textům. Tak jsme s takovým, jako řekl, jak zkusíme to a přeložili jsme tady ten nový text, který jste slyšeli, napsal Viktor Dykpáč, jinak ta píseň je známá, s textem Jsou svátky, a to jsme nechtěli zpívat, protože tím se ta píseň omezuje jenom na svátky, takže jsme ten text přeložili a poslali vlastně zpátky ke schválení, no a pak jsme strašně dlouho čekali na to vyrozumění a přišlo, tam bylo napsané to yes, tak jsme řekli wow, tak super. No a pak vlastně vznikl tady ten remix tady téhle písně a je to vlastně úplně jako jiná varianta a já jsem se bavil s Filipem Albrechtem, což je vlastně manažer Karla Gotta pro Německo, a ten tuhle píseň, vlastně tenhle remix poslal Barrymu Manilovovi, který tu Mandy vlastně v tom 78. roce naspíval jako první a udělal z toho ten hit, pač to je taková věc, když se o tom povídáme, ta píseň se původně jmenovala nějak tuším Brandy a bylo to opravdu o úplně něčem jiným a až ten Barry Manilo vlastně v té další verzi z toho udělal tenhle hit a byla tuším tenkrát nasazená v roce 1978 a to jsem se zrovna narodil, takže tam bylo takových zvláštních jako spojitostí. Spojení. A takže vlastně takhle se nám dostala. No a ten Filip vlastně poslal to tomu Barrymu, říká, podívej se, jaká vlastně tady vznikla verze jako v České republice, jako rychlá tady týhle z té balady, jako, takže to vlastně to je bezvadný, takový... To dostalo až takhle ke kořenu. A ty jsi říkal teda, že to je z tvojí desky... To je z mojí desky Amoroso, ze které si tady dneska hrajeme, já jsem vám tady jednu přines a můžete s ní naložit, jak a dá budete se koupit chtít. Někde, kdyby třeba fanoušci chtěli? Dá se koupit, je v podstatě dneska nejrychlejší cesta, je asi přes internet a přes naše stránky, to je asi úplně jako nejrychlejší A to je tvoje cesta. Jediná deska? Je to první deska, která vyšla vlastně před rokem a půl, nebo oni už to budou skoro dva roky. Další chystáme, ale ta bude zase jako z muzikálových věcí. A... Takže tohle je taková hýčkaná prvotina. To je taková hýčkaná prvotina, nám se tam povedla udělat taková zajímavá věc, že se většinou dělá z klasiky pop a my jsme to udělali i obráceně a vzali jsme popový pecky a z těch jsme udělali klasiku, takže máme tam, myslím, že ta další věc, kterou si pustíme, je Haleluja, známá pecka od Kohena, a tam jsme si právě dovolili udělat tenhle krok, že jsme vlastně z téhle profláknutý popiny udělali klasiku. Mm-hmm. Tak to rozhodně si pustíme, naši posluchači se 100% na to těší, já taky, já jsem to ještě neslyšela. A pak už se určitě i dostaneme k tvýmu hlavnímu záběru, a to jsou muzikály, to nesmíme vynechat. Těším se na to.